Ahoj, já bych teda začal, jestli můžu. Teď bude přednáška Nektra v ORM, jmenuji Jan Škrášek, na fóru jako hrách. A chci vám to představit, tak chci vám to představit proto, protože doufám, že to třeba mi někdo pomůže jako testovat a vyvíjet. Obecně celý ten balík Nektra jsem se snažil jako zakládat proto, že jsem viděl takovou vizi jako větší spolupráci komunity, takže prostě nějaký tři lidi tam mají právo komitovat do všeho možného, i když to jako nedělají, tak možná bych to takhle viděli do budoucna tady s tím ORM, kdyby to někoho zajímalo. Proč jsem to dělal, možná se na to budete ptát potom na konci. Pro mě vždycky, tak se ještě požádám nějaký jako tvrdší jako důvody, taky ten měkčí důvod je prostě to, že mě vždycky něco jako napsere, jak je to špatně udělané, nebo se mi to prostě nelíbí, jo. Že takhle jsem udělal datagrid a potom loni prostě jsem si říkal, tak musím už udělat i já jako ORM. Taky jeden z těch důvodů je to, že je to postavený na dnes database a hodně lidí jako na dnes database jako plive, hodně jich potom jako používá, tak tímto bych taky chtěl jako demonstrovat, že si myslím, že se na tím dá postavit docela solidní kus kódu. A rozhodně mi jako to ušetřilo hodně práce. Dneska to bude jako hodně demo, ale než to bude demo, tak chci jako nějaký aspekty, jako asi tři slidy ukázat. Tak jeden aspekt, to asi všichni znáte od Honzy Tichýho, že od těch pět vrstev modelů. No tak to ORM, který dneska jako budu asi představit, že tak vyšší ty čtyři a ta servisní vrstva je čistě jako na vás. Ta by měla být taky nějakým způsobem dost jednoduchá, už tam nemusí docházet k žádné vědičnosti a tak podobně. Kdo to zná, nebo tak, kdo to zná, co přihlaste? Pět vrstev modelů, skvělý. Přihlaste se, kdo požádá nějaký ORM, jako pak jako ORM. A teď asi možná nechce ruku, kdo požádá doktrínu. Jo, tak víš, jako teď se blíží. Super, tak dneska vám řeknu, proč budete požádat Nektra v ORM. Nebo chtít možná používat a třeba to je jedno, se mu dojde. Jinak to Nektra v ORM je postavený na NetDatabase 2.3, to znamená rozhodně to ještě není na tou NetDatabase Stable. V podstatě jsem to NetDatabase upravil jako i, aby mě trochu víc jako dělat do toho Nektra v ORM. Je to zase jen 5.4+, a je to, jeho API je strašně jako podobný formu, jo? To je Petrovo ORM, tak možná už vám jméno Petr Procházka něco řekne. Tak ta Procházka napsal se ORM, který se mi jako líbí, je postavený na vždyby, respektive líbí se mi jeho API, ale nelíbí se mi jeho vnitřnosti. Ono třeba jako ještě prostě, já nevím, podporuje možná i PHP 5.2, nemá Composer, jako coding style. Včera jsem se díval, to repozitáře tam není, že existuje jako pekýč, jako no, v oficiálním repu není, jo, ale když uděláš samozřejmě jiný repo, tak to tam můžeš inkludovat, jo. Tak jo, tak před rokem ještě rozhodně, ale neměl Composer. Takže je to tomu dost podobný, nicméně ta vnitřní struktura potom je jako u mě docela dost jiná a má to jako docela lepší aspekty na použití, než to Petrovo, proto jsem to taky dělal. A teď už je čas té demonstrace, tak na čem jiným si to budeme ukazovat, než to taky jako ORM používá, ty typický úzky je jako blok. Je mi jasný, že na všechno nelze napasovat ORM, asi to všichni víte, tak nebudu tady tvrdit, že ORM je nějaký samospásný, jenom chci říct, že asi v něčem může být lepší právě než nějaký jiný nástroj, který to, nebo aspoň se do budoucna chci snažit, aby to bylo lepší. Tak, říkal jsem, že budeme používat nějaký blog, takže vám tady ukážu nějakou základní strukturu. Máme nějaký posty na tom blogu, ty mají nějaký komentáře a ty posty máme nějak oštítkovaný. Jo, není tam nic složitýho, nejsou tam žádní uživatelé. Ty uživatelů těch komentářů maximálně tam ukládám jako nějaký jejich jméno a e-mail. Takže v podstatě tady na toto databázovou strukturu chci naroubovat to své ORM. Není to nic jako zpraseného, jak často známe, samozřejmě dá se to ORM velmi jednoduše a velmi efektivně jako ohnout i na zprasenou databází. A nicméně to je čistá. Když tak tu zprasenou databázi si můžeme ukázat úplně až na konci. Teď bych teda šel asi do toho ORM, aha, tak to vůbec nebudu potřebovat. Jak vidíte, používám taby, tak po dnešku je možná v PHP Stormu používat nebudu. Tak a teď ten kód, aby byl vidět možná. Říkal Honza Alt 1, ne, tak jo, funguje. Dobře, takže tady vidíte základní entitu,
základní entitu komentáře. Všechno je to definované přes property, je to hlavně proto, aby vám to napovídalo. Zkoušel jsem je různé jiné možnosti, ale nakonec jsem za ten rok toho vývoje skončil tady u toho. Klasicky definuju typ té property a potom jméno. Pokud je to jako nulovatelný, takže jo, nebo nul. A pokud je to nějaký objekt, tak normálně datetime. Samozřejmě ta vazba toho komentáře na ten post, tak je to v proměnné post a vrací mi to typ post. Aby to ORM mi tam automaticky umělo ty vazby a donačítat ty věci, tak musím tady používat nějaké tady ty modifikátory. To si teď ukážeme na konkrétní implementaci a ukážeme si konkrétní implementaci toho postu. Takže tady mám ten post, nemám tady nic doimplementovaného, takže potřebuji tam... Ještě? Jo, tady je to malý zas. Dobrý? Takže tady potřebuji property title, potřebuju property content. A dál by se mi hodil nějaký ten datetime. Samozřejmě tady už mám z toho, jak jsem to odmazával, tak mám ten už na ten datetime. Tento ORM samozřejmě provádí validaci, takže když já budu se snažit tady do toho datetimeu, který má být nete util z datetime něco narvat jinýho, tak to zařve, jo. Takže tady prostě jako chytřejší je samozřejmě mít prostě jenom datetime. A to mám uložený v create add. Dál tam mám pole těch komentářů. A dál tam mám u toho postu na tom blogu pole těch štítků. To je jako pěkný, ale jak jsme si říkali, aby mi to ORM tam něco automaticky jako nahrávalo, tak tam potřebuji mu napovědět. Takže mu napovím, že komentáře samozřejmě jeden post má n komentářů, takže mu tam napíšu jedna ku n a napíšu mu tam, v jakým repozitory to je uložený, ty komentáře, nebo přes který repozitory se k tomu dostane, takže comments repository. Vazba na štítky je m ku n. Funguje to jako i n ku m a tak podobně. Takže když se překlepnete, nic se nestane a to mám uložený v tax repository. V tuto chvíli mám v podstatě nadefinovaný entity, ještě jsem vám neukázal samozřejmě entitu se štítkem, to je klasická, taky má tam jenom string a name a zase tu zpětnou vazbu na ty příspěvky. To ORM ještě vyžaduje, aby každý ten entita měla vytvořenou vlastní repozitory. Repozitory tady jako pro začátek stačí prostě jenom, že to něco dědí od toho repozitory a ještě to by mělo mít mapper. Mapper zase dědí od toho mapperu. Hlásili jste se, že znáte ten pětivrstvý model, tak to jako nebudu rozebírat. Jo? A ještě celý to celkem dobře funguje s dependency injection kontejnerem a je to tak udělané takým způsobem, že v podstatě tady definuji nějaký globální model, kterýmu tady zase přes PHP DOC řeknu, jaký repozitory ta moje aplikace zná. To znamená, když já si čistě teoreticky, možná pro někoho nečistě, ale já bych řekl hodně prakticky v presenteru na injektu ORM, tak mě to už bude napovídat, jako, co na tom ORM, jaký na tom mám ty repozitory. Samozřejmě do konkrétních servisních tříd si už můžu nechat injektovat ten ty konkrétní repozitory. A celý se to potom nakonfiguruje prostě jenom dvěma řádkama v Neonu, že řeknu, že používám tady tu extensionu a že prostě to ORM má ten hlavní model. Tady v té třídě ORM. Mám nadefinovaný celý ORM a teď už si budeme ukázat pocit, jak se s tím pěkně pracuje. Pro jednoduchost budu to mít všechno nastavené v jednom presenteru, což samozřejmě není pěkný, ale ať se dneska tady moc nepřeklikáváme. Takže chceme vypsat všechny články, že jo, na homepage. Tak jak jsem říkal, nainjektuju se normálně to ORM celý, ono je to lazy, takže samozřejmě do té doby, než tady na tom ORM začnu volat tu repozitory, která je v post, tak to samozřejmě nebude instancovaný. Na té post jsem si vytvořil nějakou metodu find homepage overview. Samozřejmě tady můžu natvrdo začít jako bušit nějaký podmínky, že je to nějakým způsobem řazený. A ta krása je v tom, že tady tu logiku toho, že něco bude třeba řazený, si to fakt zařadím do toho repozitory a ta repozitory mi bude s tím nějak pracovat. No a takže chci vrátit všechny články a chci vrátit seřazený nějakým způsobem, chci vrátit seřazený podle property created at.
píšu tady property, nepíšu tady název toho sloupce, tady prostě fakt jsem odstíněnej v tom repozitory kompletně od té databáze, takže proto tady píšu created at a ne jak v databázi, je to takhle. To řazení, teda chci to sestupně, tak teda to udělám takhle, se to dělá konkrétně. Viděli jsme tom homepage presenteru, že to normálně posílám rovnou do šablony, takže ta šablona je default latte. Teď zvětšíme. Normálně ty posty pro iteru, na každým zavolám title, případně tady si udělám ještě odkaz potom na ten detail s idčkem. A pro iteru štítky, normálně dostanu entity štítku, normálně vypíšu jméno. Myslím si, že to je celkem jako přímočarý a jasný. Pojďme se podívat teda, jestli už to bude fungovat. Tak. Jo, a tady nám to pěkně zařve na pěkné chybě, která nám říká, že ty štítky, respektive ty posty v těch entitách tak a post, musí jako jeden z nich být jako důležitější, protože to je vazba MQN a jako to ORM neví, kdo jako tu vazbu řídí. Takže já bych mu chtěl říct, kdo tu vazbu řídí. Tady tu tabulku mám nazvanou post x text, tak řekněme, že to první jako je to primárnější, to znamená, tu vazbu bude řídit to post repository, takže tady jenom připíšu k těm štítkům, že tady ten post je primární. Aha, pardon. Takže Honzo, jak je zkrátka na hledání nastavení? Nevidím na to, OK. Takže tady jsem jen přidal to primary a už mám normální klasický výpis těch článků. Ty dotazy není nic jako podivuhodného, samozřejmě mě to ty štítky vytáhlo efektivně, jak to všichni známe z Meta Database nebo prostě z nějakých jiných chytřejších nástrojů. Pojďme se podívat na ten detail. Ten detail samozřejmě už by měl být nějaký propracovanější, takže tady vypisuju štítky, zase vypisuju teda ten content, ale už tady vypisuju ty komentáře, což je samozřejmě jako pěkný. Podíváme se ještě, jak je to, že je to pořád jako to stejný, není tam nic jako novýho. No, pro iteru na tom postu ty komentáře vypíšu jméno a e-mail autora komentáře, vypíšu jeho obsah. Zase dotazy žádný jako nějaký jako podezřelý, vypíšu prostě jenom komentáře pro ten konkrétní post. Nic nového pod sluncem. Teď asi čas teda přidat už nějakou reálnější funkcionalitu a to přidávání komentáře. Mám tady na to připravenou továrničku, respektive formulář. Že odkomentuju to tady a tady máme definici toho formuláře, normálně přidám jméno, e-mail. Nenechte se splést, tady mám omylem is required, má tady být set required, ale to nám teď asi nevadí. A potřebuji teď zpracovat teda to přidání toho nového komentáře. Funguje to pěkně, normálně si vytvořím novou instanci toho komentáře, do toho komentáře nainjektuju tedy ty hodnoty, co mi odeslal formulář. Během tady toho injektování je samozřejmě prováděna validace těch hodnot, to znamená, kdybych se snažil jako narvat něco jiného, tak mi to zařve. E-mail a musel by si to naimplementovat. Ten konstruktor je volný, to znamená, když si sám naimplementuješ tady v komentu, přetížím konstruktor, jo, což teda nic neznamená, i když je prázdný, tak si samozřejmě tady... Jo, občas buď můžeš si dát jako pole, nebo si to můžeš dát jako samozřejmě teda vyjmenovaný hodnoty, to asi jak komu vyhovuje. U toho štítku typicky by tam mohlo být jenom prostě to name štítku, protože tam nic jiného nemám. Takže toto teda takhle, vrátím se zpět do toho homepage presenteru. Samozřejmě ten komentář potřebuju
připojit k tomu postu, ten post mám uložený v dispost. Je, to jsem vám vlastně ještě neukázal, že? Tak to ukážu po tomto. A teď jediné, co už potřebuju, tak uložit ten post do databáze, sáhnu si zase do toho ORM, sáhnu si na tu konkrétní repozitory a na ní zavolám persist and flush. Persist, jak se to jako uloží a flush to jako spláchne, prakticky to znamená, že persist jako vygeneruje insert do databáze a flush jako dokončí transakci. To znamená, když samozřejmě upravuju více entit, tak je jako persistuju jako postupně a potom to celý spláchnu, abych to měl v konzistentním stavu. Takže tady dám ten comment. Já jsem ještě zapomněl tady ukázat. Děkuji. Tak, teď by to nedělal nic, protože tu kontrolu jsem na to ještě nenaprogramoval. Ale mělo by to samozřejmě zařvat, že to je blbost, že post repository neumí pracovat s comment entitou. Jo? Co jsem ještě neukázal, je jak si to vytažení toho postu konkrétního. Normálně tady na post repository zavolám get by ID, když nic nedostanu, tak zavolám chybu. Jo? Jedna zajímavá věc, a to jsem okopíroval z toho Petrova ORM, pořád tady byl takový jako schizofrenie, jestli používat find, get a prostě takové věci. Ten Petr tam zavedl jako docela dobrý úzus, že find vrací kolekci a get vrací konkrétní entitu. To znamená, když tady vybírám všechny posty, tak používám find a když tady vybírám konkrétní entitu, tak používám get. Takže teď už jsme si tu entitu nově vytvořenou uložili, tak si to můžeme ukázat, že tady přidám nějaký komentář. Ha! A teď to tady zařve, že nemám nastavený datetime. Ta message error ještě možná není úplně ideální, nicméně jde o to, že jsem u toho komentáře nevyplnil, kdy byl vytvořený. A tady přichází taková jako pěkná věc, která taky je, to řeknu jako princip okopírovaný z toho Petrova ORM, že já si můžu na to určit jménem properties, jako zavést nějaký kontejner, který se mě o tu hodnotu stará. A proto, místo toho, abych tady třeba natvrdo dával toto, tak já si můžu dovolit tady natvrdo jenom napsat now. Ono to samozřejmě zpracuje okamžitě tu hodnotu, přetransformuje ji do detailu, takže já bych tady už hned mohl volat zase tady třeba něco takového. Takže už mám tady správně nastavený created as a komentář se mi tady přidal. No teď to bylo všechno jako takový jako pěkný, že, ale jako něco tomu ještě jako možná chybí. Jenom tady ukážu ty dotazy, že to běhá v transakcích. A co tomu chybí, je takový jako složitější, co když prostě mám ty kolekce, respektive ty vazby, nějak omezený. A typicky prostě omezený, že začnu ty komentáře mazat, že jo, a potom tady v té šabloně jako už nechci. Tak jeden z těch způsobů je, například tady v tom mojím ORM, že tady dám si jako načtu tu konkrétní kolekci, přidám tady nějaký find by a teď přidám tu podmínku. Což ale jako kdo to do těch šablon jako chce psát, že jo, to by jako mělo být automaticky. A ještě než toto teda začneme programovat, tak já si tady jenom přidám migraci na přidání sloupce. Jo, teď to tam přidalo jenom sloupec deleted add, ten si doimplementujeme v tom komentáři. Takže property je to taky datetime a když datetime bude u deleted add nastavený na něco, tak jako je jasný, že už je to smazaný. Akorát tady povolujeme null hodnotu, protože samozřejmě občas by to nemuselo být smazaný. Takže teď chceme v podstatě jenom jako nějakým způsobem jako docela automaticky tady prostě umožnit, aby ty komentáře se vypisovaly jen ty nesmazaný. No a jak se to dělá tady v tom mým ORMku? Všechno se to odehrává tady v tom postu. Já si tu entitu nějak upravím a zavedu si na ní novou property, která se bude jmenovat třeba, bude taky vracet komentáře, ale bude to all comments. Ta bude opravdu tou reálnou vazbou, která bude ukazovat na ty comments.
ale ta komenc bude už jen tou vyfiltrovanou, která se jaksi nějak jako storovat nebude, takže já tu přidám nějaký makro, že je virtuální a dodefinuji si, co teda vrací tady to komenc pomocí nějakého getteru. Chtěl jsem toto, get comments. A tady už můžu zavést tu logiku, kterou jsem vám před chvilku ukazoval v té šabloně, že si šáhnu na ty all comments a dofiltruju to pomocí nějaké té podmínky. Ta podmínka je, že je to má napsaný, že to deleted at je null. V tuto chvíli, když si to pěkně refreshnu, mi to opět zařve, protože to aroma kontroluje, jestli ty jakoby, odkazy na těch jednotlivých entitách navzájem jsou jako symetrický. Jo? A samozřejmě, když já mu tam nic nenapovím, tak ono si toto jméno té symetrické toho property na té entitě na druhé straně uhádne. Nicméně, když tady jsem to změnil, tu property, která má všechno, jako na all comment, tak on ten comment už to jako neuměl uhádnout. Takže já jenom tady v komentu řeknu, že ta reverzní vazba je dostupná all comments. Už to bude pěkně fungovat. Property comments is invalid. Tak, a teď vůbec nevím, co jsem udělal. Že by? Tak moment. A může to být property, to by nemělo vadit. Jen se podívám, co to všechno. Tolikrát jsem to zkoušel. Ha! Tak, dík. Tak to je podle mě chyba, teda přesně proto vás potřebuju, protože člověk občas se na to dívá jedním pohledem a nevidí všechny ty aspekty. To si myslím, že je zbytečný. Samozřejmě ono to je jenom property read, protože jsem nenaimplementoval setter, jo. Ale asi by to mělo házet rozhodně chytřejší hubu. Tak jo. Teď už mě to vypisuje jako jenom ty komenty, které jsem nesmazal, takže ještě jenom rychle doimplementem smazání těch nějakých komentů. Tady máme signál, takže si ten konkrétní koment, který chci smazat, vytáhnu z databáze. Samozřejmě pokud mě někdo tam hází nějaký jako blbot, ne koment, ale jenom koment, mě tam někdo něco tak zařvu. Nastavím, že jsem smazaný. Uložím do databáze a přesměru. Takže tady smažu svůj super komentář. Už tady jako není. A samozřejmě tady je to ta úprava těch vazeb, ať už je to někde v té šabloně, jak jsem to předtím ukazoval, ale ať už je to i přímo nadefinovaný v té entitě, samozřejmě chytrá, takže kdybych to pouštěl nad kolekcí, tak mi tu podmínku tam jako správně přidá. A poslední věc, A co vám chci ukázat ještě práce s těma MN vazbama, protože to je celkem zase ještě pořád taková ta jako jednodušší část. A co vám chci ukázat je, že bych chtěl u toho článku na tom jeho detailu upravit ty jeho tagy. Jo, přece jenom neřeším teď oprávnění, řekněme, že jsem prostě nějaký admin, který může všechno vždycky a mám tady připravený formulář, ve kterým jako vypíšu ty tagy, zaškrtnu si, který by ten článek měl mít a jako zastoruju to. Tak první, co je potřebuji, že tam potřebuji dostat potřebuji dostat všechny ty tagy, které v tom systému jsou, že? Ty si vytáhnu zase z repozitory, řeknu, že chci všechny a že chci je nafetchovat jako páry, takže když se na to podíváme, to už tam všechny, akorát nemám zaškrtnutý ty, který tady ten konkrétní článek má, že jo? Takže tady už jenom zavolám set default value, no a teď jak tam dostat to, jako ty,
IDčka těch tagů, že jo, protože to mám, jako ty klíče jsou ty IDčka těch tagů, tak se na to, teďka nevím, proč je to červený celý, no, já Pestorm. A na tom konkrétním postu ho převedu na pole, řeknu, že chci ty vazby vrátit jako IDčka, že to nechci jako entity nebo jako pole, ale že to chci jako IDčka, teda mě teď zajímají jen ty štítky. Takže už tady mám ty štítky, když se podíváme na nějaký článek z více štítky, tak to jako korektně funguje. Ještě doimplementovat to jejich zpracování, tak na postu jeho štítky akcuje nastavit nějaké hodnotě a to se values, tady mám to v tom text. Teď už jenom zase zaperzistovat ten post. Ono to zaperzistuje samozřejmě i ty jeho nový vazby. Values. A tady místo té set můžu používat s, která mi přidá jenom že něco do té vazby mn. A můžu používat remove, která mi zase něco odebere set, řekne prostě jedno, co tam bylo, teď tam budou prostě tady ty štítky. A takže tady furt to funguje, tady přidám PHP, odeberu nextras, uložím štítky, vidíte, že přidal jsem PHP, odebral jsem nextras, už tam není, a když se podívám do provedených dotazů, tak mi to spustilo do té databáze opravdu jen, co to potřebovalo, že to jeden štítek přidalo a jeden odebralo. Takže to je práce s MN vazby. Poslední, co bych chtěl ještě ukázat, že tam samozřejmě buď ten dotaz, když je nějaký specifičtější, tak ho píšete přímo v mapru, ale pokud to nějakým způsobem jde, tak ho píšu v tom repozitory, protože v tom repozitory jsem odstíněn od té implementace databáze. A čistě teoreticky na té homepage bych chtěl třeba vypsat jenom články, které třeba jsou oštítkovaný PHP, takže řekněme, že tady tu kolekci zase nějak jako dofiltruji a filtruji pomocí tohoto findby. A tady funguje taková jako magic syntaxe. Na jednu stranu je to podobný trošku na té database, na druhou stranu vůbec ne. Traverzuju tady prostě už jenom nad entitama, takže řeknu this, což mě jako odkazuje na tu entitu, nad kterou jsem zná post, tam má vazbu na text a ten má atribut name a jsou jenom PHP. Takhle můžu teda traverzovat až do nekonečna, už tady vůbec neřeším implementační detaily, jestli je to nějaká spojovací tabulka. Prostě traverzuji jenom přes ty vztahy, které v tom jsou. A na homepage se mě teda už objeví dofiltrované články prostě jenom s tím tagem PHP. Tak jo, ještě poslední věc. Říkal jsem, že to jde jako nějakým způsobem ohnout fakt jako na zprasený databáze. Jedním z příkladem je taková benchmark, kterou David kdysi jako na ní napsal nějaký test na database, nebo myslím, Taros to první psal, že? Kde je? Psal to první, nad tím ty ne. Tak to je typická zprasená databáze. Já se do toho projektu přepnu a ještě vám ji ukážu tady. Nemám ji tady na lokalhostu, měl bych ji tady. Jo, dík. Vazební tabulka se jmenuje DepEmp, přitom ty sourceový se jmenují Department Employees, jo. Tak asi jako hádat, jestli jednou z toho vezmu tři písmena, jednou čtyři, jo. Vidíte, že primární klíče se jmenují Employee, no, taky to úplně jako není jako příjemný. Samozřejmě to Nextras ORM umí taky a tady třeba si jako rýpnu do doktríny, tak v doktríně toto definujete v entitách. Ale jako to má společného s entitou, to je implementační detail jako mapper vrstvy, tak proto to v Nextras ORM implementuju na té mapper vrstvě, takže když třeba podívám tady na ten employees mapper, tak prostě tady si jen podědím nějakou storage reflection a přidám tam prostě mapování, že ten ID bude jakoby empnout, jo. Potom pro tu šílenost s tím pojmenováním těch spojovacích tabulek zase si můžu tady rewritenout nějakou metodu get many has many parametras a nastrkat tam prostě ty šílenosti. Celý se to děje na té mapper vrstvě, to znamená
jste odstíněni kdekoliv jako v té entitě od nějakých změn, když něco renamenete v databázi, upravíte jenom tu mapper vrstvu. A přesně tak. Jo, primární jsem v tuto chvíli jako dis, a toto je mapper, ten, se kterým se chci jako spojovat, který se předá přes ten parametr. Jo. Jako tu primárnost řeším samozřejmě jenom u stran jako MN, ve vztahu 1M to neřeším, tam je to jasný ten, kdo to ukládá ve své tabulce, ten klíč, tak ten je ten jako primární řídící v tom vztahu. ORM používá identity mapu, což byl docela oříšek se s tím vypořádat po té stránce toho efektivního načítání těch těch entit, co jsou v nějaké relaci s tím. Vyřešil jsem to, myslím, docela obstojným způsobem. Tady bych to asi nerozebíral. A teď je čas pro vaše dotazy. Osobně jsem ještě přesně nepřišel na to, jako co to je, nicméně je tady proto podpora. Přesně to je jeden z věcí, co nezvládal Petrovo Oroma, je složený klíče, proto Petrovo Oroma není benchmark tady na programu na ten benchmark, složený klíče to zvládá. Prosím? Vlastní datové typy sloupců. Napíšeš si setter a getter, to je asi nejjednodušší implementace. Samozřejmě nějaká forma podědění nějakého annotation parseru, který potom ti třeba přidá automaticky nějaký kontejner, který to může řešit globálně v celé aplikaci. Prosím? Spíš ne. Myslím si, že to asi třeba úplně není třeba řešit, protože ve chvíli, kdy tady mě něco zavání nějakou tu dědičností nebo tak, tak to normálně rozpadnu do více entit, a tudíž jako je to právě bez té dědičnosti. Teď jako nevím, co po mně chceš vědět. Jako. To jsem si tam nadefinoval já teď, že je to string. Jako v PHP jako jiný datový typ neexistuje, jako než string. V PHP nemáš omezený... Tak, zatím tam žádný generování databáze není, ani směrem tam, ani nějak jako naspět. Chystám se to jako možná jako někdy udělat, nebo když to někdo udělá, tak jako dobře. V tuto chvíli to člověk musí nabušit jako ručně. Tak ještě jednou, jo? A ty entity jsou jako nezávislí docela dost na databázi. Jo? To můžeš řešit na mapper vrstvě. Rozhodně to nemíním řešit na entitní vrstvě, protože entitní vrstva je prostě nezávislá na způsobu uložení. Jo? Samozřejmě můžu si to nějak vyřešit, ať už přes ty settery, přes ty gettery, jako sám, nebo můžu si v celé aplikaci prostě uložit, že tady to bude jako jak ten datetime, že to bude v nějakým kontejneru, který prostě umí provádět globálně nějaký validace na nějakým datovým typem. Jo, v PHP potom budu vědět, že mám tady z té property uložený nějaký jako objekt, už to není string, že jo, protože to je něco jako chytřejšího. Jo. Jak na to odpovědět? Tady jde o to rozlišení, na jaké vrstvě to potřebuji jako zpracovat. Mám tu repozitory, která je odstíněná od nějaké jako implementace databáze. To znamená, v tuto chvíli na té repozitory vrstvě nemůžu udělat agregaci. Můžu udělat na mapper vrstvě, ale potom jsem docela už dost omezený třeba s nějakým dofiltrováváním. Jo? Teoreticky bych to rád jako víc implementoval podobně, jak je to v tom Petrovi Oromel, protože tam, když už mám jako vytažený reální data, tak už to mám prostě v nějakým array mapru, když to zjednoduším, a ten ještě umí s tím jako provádět nějaké operace jako do filtrování nebo prostě tak. Ale v této chvíli buď to udělám takovou jednoduchou prostě filtrovací metodu na té repozitory, anebo to tam můžu natvrdo nadefinovat v mapru. Jo? Tu metodu
teď už jsem teda v jiném projektu, tu metodu Find Homepage Overview jsem vůbec nemusel definovat v repozitory. Mohl jsem i nějakým způsobem přesměrovat do toho postmetru a definovat tady. Jo, akorát tady už nemám dispozici nějaký jako Find By, tady už prostě vracím. A v tuto chvíli to podporuje v podstatě jenom SQL Builder z Metadatabase. Jako do budoucnosti je třeba to ještě nějak jako doupravit, aby to mělo... A. Protože to nejde v Metadatabase, tak to nejde ani tady. Ano. Jo. Já to chci změnit z Metadatabase Table. Ještě jsem se k tomu nedostal, jako issue na tom je tam jako refactoring, tak už docela dlouho, teď asi na to dojde o prázdninách, už kvůli tomu, že já to jako potřebuji tady jo. Nicméně už jsem na to přepsal jako jednu aplikaci a ještě jsem to jako díky bohu nepotřeboval. Jo, protože tady většinou řeším jenom dofiltrovávání těch záznamů. Neřeším tu většinou moc nějaký jako joiny, které by vybírali z více tabulek z těch dát, jo. Ano. Je třeba definovat na obou stranách. Je to kvůli tomu, že samozřejmě, když já jsem tady v postrepozitory, teda v postrepozitory, tady jsem v té metodě na přidání komentáře, jsem tady tomu komentovi nastavil ten post, tak teď, kdybych si šáhl do toho this post a proiteroval si ty komentáře, tak už tam bude tady ten nový komentář. No, automaticky se to promítne i na té druhé straně vazby. Řeknu jo, ale nerozumím otázce. Ale jo. To je asi příklad té 1:1 vazby, na co byl dotaz. Teď je otázka, jak by taková 1:1 vazby měla být storovaná, jestli oba dva řádky na sebe míří cizíma klíčema, což je asi jediná korektní implementace v závislosti nějaké, jako na tom, aby ta databáze byla prostě, jak se tomu říká, validní prostě, že jo. Jinak jako nezaručím, že ty vazby budou vždycky jenom 1:1, jo. Jinak by to bylo jenom potom na té aplikační straně jako implementovaný nějaký check, že jo. Tak, nějaká otázka? Jo, tak přesně na to jsem čekal, díky. Už to tady konečně máme na to tady připravený. Tak, kde to máme? Kde benchmark, jo. Tak teď tady zkusí ten Davidův nebo Tarosův benchmark nad nějakými těma operacemi, jo. Moje mašina jako je špatná, jo. Tak tady to bude něco jako ve velkých sekundách, ale nicméně jako řádově z toho ty poměry budete moci docela dost odhadnout. Teď první je Netadatabase 2.0, ta byla, řekl bych, nějakým způsobem zabugovaná, jo. Ty bugy jako byly převážně v tom, že se to zpracovalo dlouho na PHP straně. Jo. Tady těch 20 sekund, co tam najelo, tak je 20 sekund na straně PHP, ne MySQL, což je jako docela smutný. Jo. A 2.1, 2.2, 2.3 je víceméně to stejný. Nextas Rome je na tom nějak podobný. Not or Rome od Jakuba Vrány. To je taky problém, proč na ta database byla zabugovaná. Prostě je taky zabugovaný, to se přeneslo do database a upravit to jako dalo jako dost práce. Jo. Třeba, že tady Lean Mapper jako je víc než Nextras LM, tak jako bych tomu úplně jako nevěřil. On, když to spustím... Tyjo! Když to spustím po druhý, tak dojdu jako úplně jiným, ale dojdu k stejným výsledkům, že tady ty milisekundy jako ne. Ale že tady mám rozdíl jako třeba, já nevím, desetinásobnej a to teď ještě se to stalo, co se mi v životě nestalo, když jsem to spouštěl, už jsem to spouštěl asi jako 100krát. Že do který nás skončí jako po 20 sekund, jo. Mě vždycky skončila po 50 sekundách. A ono je to proto, že ona na rozdíl od toho NDB 2.0 si generuje šílený dotaz, který jako chcípne v databázi. Jo, nechcípne na straně PHP, ale chcípne na straně databáze. Jo. Tak se zvedají, jestli to je nějaká anomálie, nebo se to teď jako zase prodlouží. Jako, tomu nevěřím. Ten dotaz je komplikovaný hlavně...
Ne, nevyšla. Ten... To je z principu, že ta doktrína generuje prostě i pro takový jednoduchý use case, strašně složitý dotaz. Jo. Tam je použitý paginátor. Vážení, kdo tomu rozumíte, té doktríně, tak i prosím vás přepište, ať se to rovná o ten řád níž, a budu rád, jo. Budeme si moct zase poměřovat něco jiného, jo. Ale jako... Do té doby mě prostě mrzí, že na takový jednoduchý use case to dává špatný výsledky. Já souhlasím, že prostě jsou složitější use case, kde se můžou jako docela dost promítnout aspekty, jo. A jako nelze argumentovat tady, že prostě nete database dva jedna tady má nejlepší čas, je prostě lepší použít než doktrínu dva, když je to prostě jiný nástroj, jo. Tak ten odpovědí na doktrínu. Já netvrdím, že doktrína je jako špatná, že by na tom nešli postavit weby. Rozhodně asi na tom postavit weby jdou, takže kdo chcete, ji použijete dál. No nechcete nebo hledáte alternativu, tak dneska jsem vám chtěl představit svůj pohled na věc. Je to mladý, ve smyslu, že jsem to zveřejnil před měsícem, nicméně jako bušil jsem to rok, samozřejmě s nějakýma měsíčníma přestávkama. Nemá to testy, přiznávám se, jako říkal jsem si, tak budu prostě machara, budu to vyvíjet celý dobu jako testama a já mám asi teď jako 10 verzí testů, které prostě všechny jsou nefunkční, protože člověk fakt furt měnil API, jo. To vnitřní, že jo. Když chcete dělat unit testy, tak to je jako těžké. Jako integrační testy by možná jako šly, ale unit testy prostě fakt jako nejsou. Takže cílem je teď napsat dokumentaci a nějaký jako unit testy, abych věděl, že se to jako nezhoršuje, no, ten stav tom. V podstatě jediné, co jako na tom je netího ve smyslu, že to je něco ulehčilo, je to potom ta ORM extension. Jo. Ta dělá jenom to, že ty servisy prostě někam nasetuje a ty se samozřejmě můžeš v tom konfigu přepsat. Tady ten DB benchmark samozřejmě žádný kontejner nemá, takže to ORM obsahuje nějaký jako statický model. A hned vám ukážu, jak se to tam používá. Já tady mám takhle vytvořený statický model. Je to na rozdíl zase od toho Petro Oromo, no, jako vznikalo v době, kdy dependency injection jako nebylo jako cool, jo. Tak teď už je to, jsem se to snažil jako fakt psát, aby ty závislosti byly nějakým způsobem otevřený, jo. Takže prostě do repozitory dávám ten mapper a ten mapper potřebuje ten databázový kontext, protože pracuje na databázi, na té database, jo. No, jinak nic složitějšího tady není. Takže jako, když budeš akceptovat, že v Symfony budeš mít na té database, tak ano, dá se to v Symfony použít určitě. Jo. A začne to tehdy, když voláš první persist. První persist, to bych potřeboval přečit nějakým bitem, No tak to si můžeš jako manuálně pustit na tom databázovém kontextu. Protože jako repozitory neví nic o žádný transakci. Jo, jo, ten flash jako je takový jako tváření se, že jako nevím, že je tam transakce, jo. Tak děkuju.